nacházíme se na vernisáži výstavy Zaostřeno na Jizerky, kterou naše nadace pořádá už po deváté a je výstupem fotografické soutěže, do které každým rokem zasílají autoři fotografií své snímky s tématikou Jizerských hor. V letošním roce jich bylo 182 těch fotografií od 52 autorů a odborná porota vybrala 35 těch nejkvalitnějších, ze kterých pak ještě po pečlivém výběru vybrala 13 úplně nejlepších, ze kterých jsme sestavili benefiční kalendář Zaostřeno na Jizerky 2020. Tato soutěž je velmi úspěšná, nejenom proto, že dává dohromady lidi, kteří mají rádi přírodu a Jizerské hory zvlášť, ale protože přináší určité finanční prostředky v podobě vydaných kalendářů, které prodáváme, a výtěžek z těch prodejů věnujeme opět zpátky Jizerským horám. My si budeme nesmírně vážit všech, kteří budou podporovat, ať už to jsou prostí občané nebo sponzoři. Kalendář se dá koupit přes náš e-shop na webu www.nadaceivanadejmala.cz, samozřejmě i přímo u nás v kanceláři, či objednat telefonicky. Výstava je putovní a každý měsíc se teďka objeví v jednom z míst nejen Libereckého kraje, v příštím roce ji čeká cesta i do Polska a já pevně věřím, že výstava, ale i hlavně kalendář se bude veřejnosti líbit a že si najde svoji oblibu tak jako v minulých letech.